Čus se ze Šifrejka a dneska do Šifrejko zase ze stěhování smaky. Čusík. A teď to zase hrozný přemlouvání, jo, takže doufám, že jste rádi, že je další díl. Jo? Ne. Máme tady dneska pokračování, kde teda budeme asi evidentně dělat něco kolem mostu, že si budeme přehazovat nějaký věci přes most, což trošku nechápu. Budu se topit. Jo, já taky, věřte to. A myslím si, že se nám potom asi opraví ten most, nebo že se, ne že opraví, on se nám asi spadne dolů. No, asi ho stáhnou dolů. Doufejme, ještě máš to auto. Dobrý, jdem se to rovnou vrhnout, máme 15 věcí přehodit, jdem se o to vrhnout a lidi určitě hoďte like, pokud chcete další díl. Jo, budu muset přemluvat zase makinou, takže pokud chcete další díl, když dejme 1500 lajků, tak snad to vyjde a bude další díl, takže jdem se o to vrhnout. Máme tyhle ty věci. A přesunout to, jo. Jako vážně? Jsem, pardon. Jako vážně? Maky, to budeme dělat jakou dobu? Jo. Já myslím, že to budeme dělat na dvakrát. Počkej, jak se zase ovládám. Zvlášť, když to máme... Má tady nějaká žába. Oni to jsou, Maky, všechno věci pro dva. Pro dva. Tak dáme rychle, pojď. Tudy, tak. No, jsou věci i tady. Kláda, pojď rychle, pojď, ne. Ne, ty jsi tam nechala, Makino, zpátky, dobrý. Ale teďka. Tak, tudy, tak, stůj. Počkej. A jdeme. Ještě. Dobrý, jsme tam. A teď zase zpátky. To je fakt jako skvělý, to já ti řeknu. Ale je fakt jako, že tady jsou věci i tady, no. No, jsi... tady jsou pro jednoho, vezmem pro ty dva. No, to bude jednodušší. Pozor, auto, oh, ne. Tak, už jsem tady. Tohle otáhnu i sama. A jakou dobu ti to bude trvat? O, dobře. Tak, tudy, přes tu kládu, oh, a teď. Dobrý. Ale zatím dobrý, čekala jsem, že to bude horší. Právě, pojď přes krokodýla, odem. Já si počkám. Já si říkám, pojď přes něj, šup. Škoda. Ne. A nebo ty vlastně můžeš i skákat, zkus to přeskakovat. Nebudu to přeskakovat a rozbiju si držku. Ale hej, přes auta, co ta žába tady furt blbne? Myslíš, že tu žábu budeme asi muset taky tahat? Ne, ta nás má otravovat. Aha. Sice nechápu, proč není jako ve vodě nebo tak, ale dobře. Já si rychle, dobrý. A běž, ne, Maky, pomoc! Ne, zaseknu se! otáhni to, ne. Prosím. Ne, jo! Běž dál! Já ti jdu pomoct, počkej. Hej, krokodýl. Krokodýl, a pojď, tak. Dobrý, fuj. Vidíš, jak jsem se pro tebe obětoval? Já to vidím, no. Zečko skočil do vody. Jdeme. Tak, senice. Ježiš, to je šílený, proč ten dnešní díl je takhle šílený? Hele, tady ještě tyhle ty jsou, ježiš, tam to taky mám vzít, co to je. To je všechno pro dva, no. Ale ne, co to je to za lavičku, nebo co to je? Nevím. Tak. A to rychlý. Dobrý. Tak, do rohu a jdem. Rovnou můžem tudy. Dobrý. V pohodě, přes silnici. Já jsem připravena jako božrala. Maky, co jsi pila před tím? Ne, jako prostě jak chodí, že jo, jak to prostě furt. Jo. Furt se stěžu na to chození, ale fakt je to hrozný. Chápu, hele, pojď přes... Krokodýl. Nežral. Krokodýlok. Ježiš, prej žralok, dobrý, jo. Krokodýl. Dobrý žralok, Maky. Že jo? Takhle to dopadá. Onem, přeskakuj, dobrý. Auto, dobrý. V pohodě. Ještě tady je lednička, pračka. Makino, co jsi chlastal? Ale ještě nic, ale nevím. Počkáme, pojď tudy rovnou. Tak, a dva. Onem. Jo, dobrý. Ahoj, přeskakuju. No a teďka už mám jen ty věci projednout, takže by to mělo být teďko jako jednodušší, no. Dobrý. Já už rovnou vezmu tady ty krabice. Jo, taky. Ještě tam jsou dva kufry vepředu, jo. Já to nesmím rozbít. Teď se to můžeš přeskakovat. To je v pohodě, já si to přejdu. Dobře, tak já to tady budu rašovat. Dobře. A já jdu pro ty dva kufry. Ok. Jsou tady dole, ještě žába, běž do hajzlu. Tak, kufr. Ne, já to opustila. Na prčic. Hele, nevadí, jo, zatím zvládáme, zatím je to úplně v pořádku, je to úplně v pohodě. To je to, když člověk to chce rašovat, že jo.
Ještě tady máme takhle asi... to dopadá. Ještě tady máme televizi, ale jenom pro info. Jo, vidím. Já vezmu ty krabice. Hele, dolů už nemusíme, jo? Jo. Ježiš, by se teď se rozbil tu televizi. A že o ní mluvíš. Dobrý. Ale žába už padla taky do tý do... Od... Je. Přesně jako ty. Dobři, Pojď, tu televizi vezmu sama. Dobrý, tak jsem docela jako překvapený, že to můžeš tahat sama. Já jsem čekal, že to prostě jde jenom ve dvou. Tak. To už vezmeš, ne? Jo. To je poslední věc. Hej, Maki, jestli to... Zrovna jsem chtěl říct, že jestli to stihnem, tak dáme i silver. Jenže Makina musela umřít. A to je tím, že jsi chtěl říct... Pat. To dáš, Maki. No, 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 dám to. Onem. Ne, sakra! Ale obětoval jsem se pro tu krabici. Víš, viděl jsi to auto, jak se tam převrhl? Ne. Já viděl teďka tři ovce nad sebou. No, dobře. Right kroko... Aha, my jsme udělali challenge. My jsme jeli na krokodýlovi, no. Jak jinak jsme to měli dělat? Ne, asi, taky nevím. Dobrý. Počkat si na kládu. Ale už ho máš dole. Počkat si na kládu. Dobrý, máme tady teda otevřenou další část města, nějaký office. A most je teda padelák. Nebo něco tomu podobnému. Nějaká kancelář, no. Z druhé strany. Ach, tady office. Co? Wow, ne, to budou duchové. Já už to nehraju. Ok, jdeme se to vrnout. Jdeme na duchy. Doufám, že je budeme moc flákat. Že vidíš to? Vypadá to, že tady je jenom jeden. A máme tady Nedoufej. Výtah. Přes výtah musíš brát věci. No tak to bude zajímavý. No tak jdem na to. Počkej, můžu toho ducha fláknout? Koukej, hele. Vážně jsi ho fláknul? Jo. Ježišmarja, tak to ne. Jdu ti pomoc. Hlavně pozor na tu rybičku, jo. Ježíš, proč tam je rybička? Já nevím. Já myslím, že to je ta, taková ta butela na to pití. No je to butela na pití, ale prostě je tam rybička. Jako vážně? Aha. Počkej, tak ho flákni. Dobrý. Jak se fláká? Má... Jo, takhle už to vím. No, já prostě ho budu flákat toho ducha. Neustále, když ho uvidím, tak budu prostě lepáka a čus. Možná bychom měli tam dát teda ty velký věci, já ti jdu pomoct. Ne, v pohodě to zvládnu, běž pro něco jiného. Ok, tak... co je větší, jo, to je křeslo. Jo, to odnesu taky sám. Zdrhám. Dobrý. Máme na druhou stranu? Tady už nic není. Jo, ještě tady je něco. Tak, projdi, dobrý. Já jdu taky na druhou stranu. Tak. Jo, ale tady máme taky křeslo velký, to vezmu spolu. Jo, to bychom mohli. Počkej, já dám lepáka, jo? Dobře. Čau! Dobrý. Ne! Odpal, ne! Moc mu to dlouho. Bej, tebou díkám. On mi pomůže. Vážně? Do prč! Odpal! Běž pryč! Ale on nepůjde pryč. Tak já ho budu takhle otravovat a ty to udělej. Dobře, tak já ho potáhnu pomalu a začíná mě svědět oko a chce se podrbat a nejde to. A nebudem. On se nás nevšímá, když pracujeme, vidíš? To bylo lepší. Hele, nechceš zajít teďko tady dolů, no? Ale já se snažím. No? Ne, jinak to vem. A jak když tam je ta debilní tyč? No takhle. Ano. Takže pokud se budete divit, že slyšíte v pozadí možná nějaký flákání. Tak je to pračka. Jo, to je naše pračka, takže doufám, že ho Já jdu možná spíš zavřít dveře. Ale počkej, nechci si tady to velký? Jo, já jsem chtěla zavřít ty dveře, ale dobře, to zvládneš sám. Dobře. Ne, už to v pohodě, už pračka ne, podle mě slyšet není, takže... Saty to v pohodě. No nicméně tady tohoto, čím můžete procházet, jako když jste malý dítě. Přesto přecházejí i psy zlato. Aha. Tak to jsem nečekal, dobře to, nevadí. No to je na cvičákách třeba. Je takhle.
Dobře, ne. Už vím aspoň novinku. Šišmara, proč tam? Odtáhni to tam! He, ale on to tam nechce celý. Chci mít tak. Je to tam. Takže co nám teda schází? Oko moje. Oko moje. Maki, teďko jedeš zase výtahem dolů, víš o tom. To nevadí. Aspoň pane sebou. Fuj. OK, je tady docela dost věcí, takže potřebujeme... Hele, tam je velký, můžeme to házet přes támhle to. Jo. A nebo to dávat do výtahu. Ale já s tím nemůžu hejbat. Já bych to házel. Proč si nemůžeš hejbat? No, protože je to těžký. Víš? Je takhle. Tak počkej, tak já ti jdu helpnout. Pať. Tak kam jdeš? Já nevím, prostě tudy. Dobře. Ale no to hodíme. Jo, počkej, musím být z jiný strany. Hop. Tak. Dobrý. Dobře, čekala jsem, že se to spíš rozbije. Já si. Dobrý, je to až tamhle. Nechci říkat, ale zase tady to stěhování mi přijde jako jeden velký chaos, teda bych se přiznal, ale okej. Okay. Tady máme ještě nějakou herní konzoli. S tou potřebuji pomoc, Maki. Jo, tak já jenom vyhážu tyhle ty krabice, ať se nemusím znova. Ok. Jinak nevím, kam nám zmizel duch, on je tamhle na druhé straně. Ježiš, Mara, skoč tam. Šup, hoď to tam. Dobrý. By mě zajímalo, jestli můžete třeba trefit toho ducha. Já nevím a zkoušet to zatím nebudu. Já si. Je, to je moc. Moc, ještě, otoč se. A počkej, ne, ten duch. Dobrý. Sakra. Ještě pár krabic. A mám už jen jedna, ne? Ne, ještě tam. Ještě tamhle. Tyhle tý místnosti. Ježiši, když se ten magořinec. Hop, hop. Já táhnu dobrý. Prostě konzoli, jo, dobře, prostě. Táhni, já to ještě zkontroluju. Takže se sem prostě už nevracíme. A řekla bych, jo, ještě tamhle krabice. Ok. Je dobře, že nechtějí ty počítače všechny. Jo, díky bohu. To by bylo jako náhodně dlouho. Tak, do prčic jsem se sekla, ale tak to vezmu výtahem. Vem to výtahem. Vezmu to výtahem. Já duch tam má teďka takový jako překážky a já se ho výtahu nevytám. Jdeš nahoru, vážně. Já jsem nevylezla. Prostě ale... je to náročné. Chápu. Nechci říkat, ale mi to tam nejde dát už. Proč to nejde tam dát? Nevím. Tak, ne, kousek. Tak, dobrý. Dobrý, jsme tam. Tak jo, odházíme tam všechny ty věci. Jo, ještě tady máme kopírku. Dobrý. Asi ze... no. Kurňa, ale jako... Dobrý. Běž. Já myslela, že chodí jenom dokola a ne, že se dostane i sem. Ne asi, taky jsem si to myslel. Počkej, možná ji tam hodíme? Ne, vejde se tam i takhle. Dobrý. Jo, mám ale na kolečkách, víš jako. Proč? Taky tam hodíme. Aha. Dobrý, nešahat. Dobře, nešahat. Kurňa, ale tahle ta... Tenhle podělaný had. Ne! Vážně. Musím se tam nějak narvat. Kolečka, počkej, už tam, už kousek. Já to chci dostat za ten práh, dobrý. Ha, že by... Ne, no tak. Šup, tak a už se nehejbej. Pardon. Proč mi to bereš? Nevím, já jsem prostě chtěl něco sebrat, bo sebral to, to tvoje. Ty to vlastně budeš hasit takhle? No jasný, teda sice jsem to tam jako nedoletí. Takhle, tohoto... Ne, ledničko, ty tam zůstaň. Pozor na ducha. Duch. Kam? Odpal. Tak. A poslední dvě věci, Maki. Ještě jednu věc. Jo, aha. To tvoje. Jak já tady zůstávám, protože se nedostanu i pryč. No já potřebuji ještě jednu věc sehnat. Nevíš jakou? Já nevím. A nech tě... Máš, že jsem fláknul tebe místo toho ducha? Nevadí. Odpal. Jo, tady nahoře tamhle to je. Nahoře ještě jedna. Tak to vezmeš ty? Jo, prej, už se tam nemusíme vracet. Ještě, sorry, toho jsem si fakt nevšiml. No, v pohodě. Tak, tudy. Hop. Přeskoč to.
A... Je to tam! Bože. Boha, máme to tam. Nevím, no, jestli bych chtěla pracovat někde, jde duch. To ne, no. Taky ne. Jaký na prd. Máme to hotový, udělali jsme to. Dobrý. Krása, bonusy. Nemáme žádný. Ale nevadím. Prej, že jsme neměli zničit žádný okna. To by asi nezvládl nikdo, dobře, co dál. To fakt jako ne, no. O! Super move bod 5000 se k nám přidal. Jakože... Za postavičku. Jo, je, oh. Vypadá to, že to má 3 patra. Jo, ale jde o to, že to je jako nějaká... Nějaký duchařský kousek, víš? Aha. Počkej, schválně. Jo a jo, viděla jsem teďka to, ten hřbitov. No právě, linku. To bude hodně zajímavý, ale myslím si, že to si necháme až na příště, maky, proč okay. Jezdí vlak. A jo, no. Ale myslím, že přes tu vodu tam nebylo, nebyly ty koleje. Jo? Já nevím. Nicméně tady potom teda budeme asi pokračovat někdy příště potom dál. Asi možná, jo. Uvidíme. Nicméně, takže dneska lidi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like, jak jsem říkal. A uvidíme se příště, když tak, pokud zase maky dobře kecám. No. Tak jo, zatím, čus. Čus.